Dříve nebo později rozchlastáme celou Evropu. Říká Petr Černianský, zakladatel a majitel firmy Rybízák, tedy prodejce ovocných vín. Pane Čerňanský, vítejte v DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Tak na úvod jen zmínka. Vy jste si tenhle rozhovor de facto pořídil v rámci podpory DVTV v crowdfundingové kampani, za což pochopitelně moc děkujeme. A mě trochu zajímá, ona ta částka nebyla úplně malá, tak jestli jste zrovna nebyl takzvaně podlivem pod vlivem, ono to na mě skočilo a nebylo na co čekat, protože <laughs> nějak, nějak jsem nad tím nepřemýšlel, ale DVTV sleduju a když jsem viděl, že sbíráte na hidy tu, tu peníze, tak, tak nebylo jako o čem přemýšlet. A tohle mi, tohle mi přišlo super. Tak to jsme <laughs> rádi. E, začneme z Ostra, jak je v DVTV zvykem. E, nebudí vás v noci výčitky svědomí z toho, že prodáváte alkohol? Ne, <laughs> určitě ne. Tak prodáváme víno většinou jako... Nikdy jsem nad tím nepřemýšlel, to jste mě zaskočila docela. Mm. No, tam se třeba proto, že podle organizátorů kampaně Suchý únor má problém s pětím zhruba milion lidí. Trochu tuším, mm -hmm. že mezi nimi bude i pár vašich zákazníků. Tak jestli vás to skutečně vůbec netrápí? Je pravda, že to je otázka, kterou jsem dostal úplně poprvé a já jsem se nad tímhle, nad tímhle tím jsem nikdy v životě nepřemýšlel, ani mi to, ani mě to nenapadlo. bude, bude budu asi Příště je přejíždí, až, až se mi to rozloží v hlavě. Na jaře před dvěma lety jste řekl, cituji, nebojím se, že by lidé přestali pít, konkurence také ne, takže pokud nás nestrestá legislativa, nic nás nezastaví. Nezastavil vás ani koronavirus? Koronavirus paradoxně v té první vlně nám docela pomohl, protože v tom chaosu lidi nevěděli, vlastně, co můžou, co nemůžou. Vino také zavírali, když vlastně nemuseli, takže lidi začali víno nakupovat online a měli jsme vlastně rekord, rekordní tržby. A teď jako v, to, v té druhé vlně mm, asi to takový hit nebude, ale už, už je cítit, že zase jdou ty tržby nahoru. Museli jsme teda zavřít vinárnu, Mm -hmm. uh, tak teď vymýšlíme, vymýšlíme nějaké projekty, jak uh, jak je udržet nebo jak tam udržet ty zaměstnance. Takže jsme začali vlastně drinky a takhle, co mícháme, uh, bali do lahviček a spouštíme na e-shopu sekci Drinkárna, kde si lidi ty drinky budou moct nakoupit a nechat poslat. Vy už jste v minulosti mluvil o tom, že historicky nejsilnějším měsícem nebo obdobím za celé ty čtyři roky vaší existence byl letošní duben. Mm -hmm. uh, to je v číslech co nejsilnější historický výsledek? 5 milionů. A to byla takováhle jednorázovka v dubnu, a pak už to šlo zase dolů? Tak, se to tak my, zase my, do máme, my máme v letě vždycky okurkovou sezónu, ale měsíc co měsíc jsme pořád o 100% větší než za lonský rok. Stále platí vaše ambice, jak už jsem citovala v úvodu, rozchlastat celou Evropu? Ano, ale, ale cítíme, jak je to těžké dostat se do zahraničí, takže teď jako uvažujeme na, na nějakými kroky, jak to udělat. Protože ono ty země kolem nás, je to složité se tam dostat. Poláci řežou ceny a jako je to takové vosí hnízdo, protože oni umí skopírovat kde co a, a už jsme viděli, jako nějaké rybízové vína v Kauflandu za 89, nedalo se to teda pít, ale uh, může to třeba i zákazníky v Česku odradit do od toho produktu jako takového. A potom Slovensko a dále Maďarsko jsou to hodně vinařské země a tam zase tam zase problém. Obecně v Česku ve vinařských oblastech má, jsme nejslabší. Nicméně pod celou Evropu se toho vejde ještě víc? Jasně, my bychom chtěli do Británie, to je podle mě úplně náš uh, cílový trh, ale zatím jako si dáváme dokupy tu legislativu a co by znamenalo tam stoupit. Takže za ty dva roky, které uběhly od momentu, kdy jste o téhle ambici začal mluvit, se to zatím nějak neposunulo? Z zatím ne. Chtěli jsme se rozjet přes Slovensko, Maďarsko, Slovensko nevyšlo a tak jsme se zatím soustředili na český trh. Jak už jsem říkala, jste na trhu čtyři roky. Podle vašich slov teď generujete 50 milionů obrat bez úvěru. Ročně o to odpovídá asi čtvrt milionů litrů ovocných vín. Mhm. Kolik teď tenhle biznis uživí lidí? Je, nám se to tam teď, hrozně točí, ale v ofisu nás je asi osm průměrně a ve skladu dalších, já nevím, 8 lidí plus spoustu externistů a brigádníků. Říkáte si rybízáci? <laughs> Říkáme si rybízáci. Fakt? Ano. <laughs> Takže to s tou korporátní kulturou myslíte docela vážně? <laughs> ne, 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 to my se korporátně ní chceme vyhýbat, co to dá. V podcastu Freelo jste řekl, cituji, na Heuréce máme 99%, plný seznam, plný Google, plný Facebook. To vypadá, že nemáte problém se pochválit. <laughs> na schválí naši zákazníci, já jsem to jenom vyzdvihl, to se ani nepamatuju. <laughs> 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 jako náš největší marketing je právě soustředění se na zákazníky a na tom vlastně Rybízák vzniknul. Jo? Naše, naše zákaznická podpora je to nejdůležitější, co děláme a na tom lpíme od začátku. A takže... nevyčítají vám někteří lidé přehnané sebevědomí? Protože tohle je jeden citát z mnoha. Často mluvíte o tom, že jste udělali prostě sérii dobrých kroků, skvělý nápad. Jste takový, řekla bych, americkým způsobem nadšený a schopen to jako verbálně vyslovit i směrem jako k sobě a k vlastnímu podniku, což v Čechách není tak uh -huh. Ne, ale jste možná první. <laughs> teda já jsem, nikdy, nikdy, jsem nevnímal, že by někdo, někdo s něčím takovým přišel. <laughs> Taky jste se nechal slyšet. S legislativou jsem si hlavu nikdy nelámal, nemá to smysl. Zákony jsou tak zamotané a nedomyšlené, že není nijak možné dodržet ze 100% všechny z nich. To jste řekl onbusiness.cz někdy před dvěma lety. Uh -huh. Takže ty zákony nadále porušujete? Uh, to není o to, že porušujeme zákony. Samozřejmě čím jsme větší, tím na nás různé úřady jako a organizace došlapují a chodí nám kontroly. Takže musíme mít všechno v pořádku. Jestli ty kontroly uh. taky nechodí zadem k tomu, že chodíte do aby abyste říkal, že není možné dodržovat legislativu a tudíž to neděláte. Je, je to možné, ale každopádně jsme žádnou pokutu ještě nedostali a to už u nás byl inspektorat práce, úřad práce, zemědělská inspekce a všichni možní. Já jsem to spíš myslel tak, že třeba jsme do jisté míry potravinářská firma v potravinách dodržovat všechny normy je tak nemožná. Jo, ono, je, toho, je toho strašně moc a ta naše činnost je rozšířená mikrom skladu e-shopu, máme vinárnu, děláme strašně moc stánků, je to teda jednu pokutu jsme dostali za prodej nezlatilému na, mm -hmm. na festivalu v ulicích, kdy přišla provokatérka z Českou obchodní inspekcí. A vám Vypa stalo... Vypadala na 25. A, a vy nechcete po lidech občanků? <laughs> Samozřejmě od té doby už, už se na to dáváme extrémní pozor, protože víme, že druhá pokuta už může být, vypadat jako Aha. velice. Dostali jsme 20 tisíc, teď už to může být třeba 200. A jak to říct? řešíte na e-shopu, tenhle problém? Kurýři máme, máme s kurýrními službami domlu, domluvenou, kontrolují věk při převzetí, plus máme nějaké prohlášení na e-shopu, standardně. Celoročně prodáváte osm druhů, Rybí, višeň, jahodu, černý bez borůvku, angrešt, malinu a hrušku. Uh -huh. Říkám to správně? Ano. Co z toho je nejpopulárnější? Nejpopulárnější je rybíz a borůvka. Borůvka jednu dobu dokonce vedla, protože ta patří k těm mladším. Uh, ale, ale rybíz je bestseller obecně. A kdy přijdou na řadu v Česku oblíbené švestky nebo jablka, třeba? Uh -huh, to jste vyměrovala poslední dvě ovoce z těch českých, co nám chybí, to je pravda. Uh, co se týče jablek. Uh, já už jsem je chtěl dávno a oni mi to jako kolegové nebo kolegyně, tam jsou samé holky u nás ve firmě, kolegyně mi to rozmlouvají, že to jako zní laceně a jako je pravda, že ty nejlevnější krabičáky a takhle byly dělány z jablek a maj, má to jako špatnou pověst, ale nebo míváme na Vánoce nějaké jablkové víno ze skořicí, které kvasíme, super, jo? Ale, ale v malých šaržích. Co se týče švestek, možná, že, možná, že příští rok už, už rozšíříme i o švestku. Když říkáte, že tam máte samý holky, tak to jste vlastně genderově nevyvážení. <laughs> no, uh, měli jsme jednoho kluka, ten teďkom skončil, <laughs> minulý týden, vedoucí skladu. Uh, není to o tom, že bychom kluky nechtěli, my, my je chceme, ale nějak to jako padá samo. <laughs> a na čem to tak vždycky stroskotá? Jestli to teď souvisí třeba s koronavirovou krizí, nebo, nebo prostě s tím ženským kolektivem, ve kterém to ne, se třeba už, to příchozí, ne, je, je nový to... příchozí nemusí cítit nutně skvěle. My jsme z Frýtku místku, jsme v centru města, což je jako výhoda pro zaměstnávání lidí, protože lidi nemusí jezdit do nějakých průmyslových zón a takhle. A ta zaměstnanost ve Frýtku místku je velmi dobrá, protože máme Hyundai a každý může prostě za 20 nastoupit ze den na den. Ale to ty holky většinou dělat nechtějí a chtějí dělat na jednu směnu, takže jdou k nám. No, ale zase uh, pořád jsme malá firma a nedokážeme zaplatit tolik, co Hyundai těm chlapům, co rozhodně ne. A, a proto si myslím, že tě, tě, ten chlap vždycky dá přednost radši víc penězům za horší práce. Hmm. Ovocné víno se kdysi celkem ve velkém vyrábělo vlastně po domácnostech, dnes mm -hmm. už to úplně běžná věc není. Uh, tak jak přesně se to dělá? Jak přesně se to dělá? Jak se vyrábí uh, ovocné víno? Takhle, máme, co se týče rybízáku, který jsme vyrobili jako první, nebo který já jsem vyrobil jako první. Moje babička byla šefkuchařka na Frídeckém zámku. A vlastně já jsem byl takový, co se vždycky motal v kuchyni, a tak mi mamka dala nějaký její zápisník, kde má napsáno jako milion receptů a mimo to i recept na rybízové a aronijové víno. Takže vlastně to rybízové víno jsem poprvé vyrobil podle jeho receptu a více méně 95% toho receptu je dodrženo doteď. Vyrábí se podobně jako víno. Černý rybí se vylisuje, potom se kvasí s dužinou, míchá no a po nějaké době se filtruje. Aha. A je třeba velký rozdíl, jestli děláte víno z rybízu nebo z jahod? Jo, tak každé to ovoce má jiné vlastnosti a samozřejmě s hodně věcma jsme bojovali. Jo, děláme třeba nanosové víno, které má hodně kyseliny a je hotovo víceméně nejrychleji ze všech. A potom jsou ovoce, jako švestky, které právě nás hodně jako drtily a někdy jsme to dřív než za dva roky nebyli schopni sfiltrovat, protože ta dužina prostě nechtěla klesnout, spavalo to filtry a ne, nedokázali jsme tohle. Jo, určitě, určitě je velký rozdíl. Podle vás se ve Frýtku místku. Nedá nic pěstovat, Spoleháte na dovoz, tak mě zajímá, odkud tedy to ovoce berete. Jasně, tak bereme od různých farmářů, snažíme se převážně z Česka, ale uh, samozřejmě určité, určité ovoce nedokážeme uh, v Česku v potřebné množství uh, dostat, takže třeba část malin bereme z Polska a samozřejmě potom ananasy ze Španělska hmm. nebo takhle, jo, um, po celé České republice je to pro nás primární. A jako hlídá, Česka. hlídá, někdo kvalitu, nebo je to u výroby vína jasně, jedno? Jasně, ono právě třeba u těch malin, když jsme začali uh, brát z Polska, tak se všichni tak jako tvářili, a protože jako obecně uh, se Poláci považují, že prostě k nám dováží nekvalitní věci, ale je to o tom, že vyloženě ten Polák řekne, chcete prostě první, druhou nebo třetí jakost a je schopný to dodat v jakýkoliv jakosti. A, jak a, a, a no, my bereme tu nejkvalitnější. A, a proto není to škoda na výrobu vína? <laughs> není, není, jsou to obrovské rozdíly. E, potom v té kvalitě a samozřejmě proto malinové víno patří k našim nejdražším. Další vaše slova. Když někomu naše víno nechutná, neptáme se, proč vrátíme peníze. Pokud zákazníkovi dorazí rozbité zboží, nechceme fotky, pošleme nový balíček. Naším zákazníkům věříme a oni nám to vrátí. Spekulantujeme méně, než byste čekali. To mm -hmm. je v číslech kolik? Mm, jednotky. Jednotky z tisíců, jo, opravdu opravdu málo, kdy se nám jako v té historii mám zafixované možná dva nebo tři nějaké případy, jo, sem, sem, tam, sem tam jsme něco jako odhalili, ale obecně se nám to jako nestává. Takže zákazníků máte v řádu tisíců a skutečně vám něco vrátili, jenom dva z nich? Opravdu to jsou jako jednotky, jako kdybych pokud se nejedná jako o špatnou kvalitu, že jsme jim poslali, třeba něco stalo se, že, že jsme jim poslali víno ve špatné kvalitě nebo prostě nějaká zaměna nebo takhle. Myslíte Ale melounovou epizodu, na kterou Ježiši. jsem narazila, když jste v podcastu FreeLo dostal otázku na to, jestli se vám stal nějaký fuck up, tak jste přiznal, že jste v tomhle případě měl nejvyšší cenu v historii a pak se to všem po týdnu nebo do týdne zkazilo. Takže to melounové víno to se jako to nepovedlo, to plošně, to jste prostě vraceli peníze všem. Uh, rozeslali jsme všem kupujícím e-maily, kde jsme informovali o situaci. Ono se to neskazilo všechno, ale trofnu si říct, že to bylo tak 60%. Hmm. Uh, a zkrátka lidi reagovali, všichni, kdo zareagovali, tak jsme jim vrátili peníze, kdo nezareagoval, tak třeba ještě zareagovali, protože lidi si často nechávají naše vína někde ve spíži i rok a <laughs> přijdou na to za nějakou dobu. Jo, ten velon byl průšvih. Ale ten teda nepočítáte do té statistiky těch nespokojených? Jasný, já, já to beru tak, <laughs> to, co jste citovala, myslel jsem to spíše tak, že... Uh, garantujeme zákazníkům, pokud jim naše víno nebude chutnat, můžou ho vrátit. neberu, ne, ne, jako když opravdu něco pošlem zkaženého nebo takhle, ne, že by se to stávalo často, tak tam nějaké reklamace jsou a nějak to kompenzujeme. Ale vyložen, že by někdo zavolal, nechutná mi to, chci vrátit peníze, nestává se to mm -hmm. takřka vůbec. Nadstandardní vstřícnost vůči zákazníkům jste se podle vlastních slov naučil od zakladatele dáme jídlo, slevomatu nebo rohlíku Tomáše Čupra, některé jeho přednášky Jste prý viděl nebo slyšel už pětkrát, tak jste posedlý Tomášem Čuprem? V <laughs> jednu, dobu, jednu dobu to tak jako vypadalo, jak když jsem si byl zaběhat, tak jsem si do, do sluchátek pustil jeho přednášku, kterou jsem fakt třeba poslouchal po čtvrté, ale uh, pro mě je to nekonečné moře inspirace jako v celém podnikání a proto jako kdykoliv mám, mám nastaveného ně, jako nějakého robota, že když se objeví nějaká přednáška nebo nějaký článek, tak, tak mi to vyskočí. On už teda do médií zase tak moc nechodí, má moc práce, ale... A o tomhle, že má takového fanouška ve Frýdku Místku, on ví? Potkali jste se třeba někdy? Na plese zásilkovny, kdy jsme ho čekali před záchodem a vyfotili jsme se s ním ve fotokoutku, ale, ale asi neví. <laughs> tak to bude koukat, až to uvidí. Ještě jedna věc mě zaujala. Říkáte, že absolutně nerozlišujete osobní a pracovní život. Je to dlouhodobě udržitelné? Já si myslím, že jo, tak pro mě je ta práce jako součást osobního života. Jako je, to je jako těžké odpovědět, ale často se mi jako stává, že když byl třeba teď nedávno prodloužený víkend, tak, tak jsem z toho byl špatný. Je to takový, že se člověk do té práce těší a, a když, když je ten víkend a třeba jako spolupracovníci nereagují, tak ta práce se trošičku zastavuje a... A... Takže oni to tak nutně nemají. Jako vy. Ale jak do? To, to, to neříkám, že jako spolupracovníci nereagují o víkendu, ale ale samozřejmě jsou projekty, které se zastaví, když té firmy nikdo není. Potřebujeme něco nafotit, a když tam není fotografka. tak. <laughs> a to znamená, že když narazíte na nějaký článek nebo prostě teorii přednášku na téma work-life balance, jak si to hezky všechno rozdělit, aby člověk žil v co největší jako harmonii a čistotě v... mezi těmi jednotlivými věcmi, kterými se, se v životě věnuje, tak. Tak tomu nerozumíte? Vím, že nebo? to teď fičí, ale vůbec to nečtu. <laughs> vůbec to nečtu, protože já se takhle cítím jako dobře. To není nic, co by, co by mě trápilo nebo co bych řešil. A řekl byste o sobě, že jste Jak Jakdy. Já jsem člověk, který se nechá jako semlít možná nějakými události. My. Já dokážu být na nějaké jako absolutní pracovní vlně a pak mě skolí nemoc, tak jako zase polevím. Asi dokud to bylo všechno v rybízáku na mě, tak jo. Ale když už mám kolem sebe lidi, kteří jsou pravděpodobně schopnější než já, tak samozřejmě polevuju a nechávám, nechávám spoustu věcí radši na nich. Hm. V posledních dvou letech jste s partnerkou, mimochodem účetní, e, Rýbí navštívili Sri Lanku, Malajzi, Tajsko, Tajvan, Hongkong, New York, Mexiko, Bali, Chicago a dalších asi deset destinací v Evropě. Jak si zvykáte na novou situaci? E, ze začátku to bylo extrémně nepříjemné, protože v tom březnu e, se uzavřely hranice, myslím, čtyři dny předtím, než jsme měli odletět do Singapuru a stravit v jeho východní Azii minimálně čtvrt roku. Takže 16. března jste měli letět? Tak to ne, my měli jsme letět 21. myslím. Tak to byly dlouhé čtyři dny, já tuším, že zavíračka 20. Jo, tak nějak, ale my už jsme, no, zase přítelkyně úplně není taková, jak to říct, já už jsem říkal, tak odejdeme do Polska, pak z Polska přeletíme do Berlína, kde máme ten led, a se tomu jako vyhnem tomu zavření hranic, oni ten let potom stejně jako zrušili. Mm. Jo, ale, uh, je to náročné. Stihli jsme nějaké destinace v Evropě letos, nebo ne, vlastně jsme byli jenom v Itálii. To je <laughs> uh, No. Takže máte abstrak. Do, docela jo, ale objeli jsme se Česko, tak to je taky fajn, protože uh, nikdy jsem nebyl na spoustu místech takže takže udělali jsme si 14 daní okruh a, a poznali jsme to docela hodně. I takové ty turistické místa viděli jsme je teďka bez turistů, takže to bylo super. Do mailu jste nám před návštěvou DVTV napsal: Kouknout se k vám a sednout si do horkého křesla byl vždy jeden z mých snů, smajlík. Tak jsme vám ho právě splnili. <laughs> Strašně moc děkuji. <laughs> Nejste zklamaný? <laughs> ne, vůbec ne. Tak v tom případě, pane Černověcky, ještě jednou díky moc za návštěvu a hlavně za podporu DVTV. Mějte se moc hezky. Já na moc 으 <목소리> <목소리> <목소리>